červená světla Merci odchází a je odstartováno. Je odstartováno, komu se ten start povede jako prvnímu. No a vidíme celé to pole je su. Marek Sivr půjde na druhé místě, máme tam na třetí místě Kustová Jodra, teďka se měl ještě rovnají. Do těch technických pasáží, no. Thank you.
než právě Christopher s tím No a teďka ta dvojice, každého zasadí škol, nejenom všechny lidi z parkoviště závodních strojů, ale i vás, kteří jste se přišli podívat na mezinárodní motocyklové závody, na mezinárodní motocyklové pretěky a Trenčín. Takže